ten zpěv ptáčků. Je brzo ráno raníčko, já jsem skočil na svoje kolečko, Johanko, padidadida, abych ti ukázal krásný východ slunce, padidadida. Jo, a utíkal jsem, vytáhl jsem kolo ze sklepa, skočil jsem na něj a šlapal jsem přes loretánský les, jo, v kterým taky zpívali ptáčkové. A přijel jsem na špici tady toho krásného poloostrova, jo. To je jakoby takový jazyk vyplazený jakoby ze západu na východ do jezera, jo. A v něm tedy je tady ta špice a na konci, na druhých stranách, všude kolem je věnec hor, jo, věnec těch alpských velikánů, jo. A na východě tedy, to je tam, kde ještě ty spinkáš teď, spinkáš, na východě spinkáš, tam jezdí Bavorsko, jo. A pak jsou tam Čechy, je tam Šumava, jezero Orlík, a pak Praha, a za Prahou ve stípech spinkáš ty v malý postýlce za okýnkem. A já na to myslím každý den a snažím se dostat se co nejblíž k tobě. A protože nemůžu zatím tam bejt a zaťukat, tak ti tady posílám ten raní krásný pozdrav, spinkáš, veď ještě. Za chvíli jde sluníčko. Tak zatím ještě.